A ty se chceš projít sebe? No. Jo. Jako závod s někým. No, ráda ty. Tak. Tam už taky ne. A jo, oni nás zapomenou. Chodím a furt říkám, ty vole, ulepený, nebo na to ulepený, ty vole. Pak se koukám na to a říkám, ty vole, to je určitě volk, ne? Já toho taky potřebuji.
když to tady máš, ten Что тут было? Máme.
Něčím lepší. Thank you.
Mám to z toho sundat. Díky. Já jsem měl 61. Ta neměla tohleto. Klasickými potkávačkami vás to osvěduje, jak
Co mi pojedem? Neslyšej. Pojedem. Ještě tam dám víčko, ať to nějak ošklivý. Projedeš jako na Braslavice a předčeká před jezdíme před podkolem doleva, jo, a pojedeš zátka.